Tohle video bude pro některé lidi strašně těžký z jednoho prostého důvodu. Je těžký uznat chybu, je těžký se za tu chybu omluvit a je těžký se to uvědomit, odpustit si a potom jít dál. Budeme se totiž bavit o tom, když vy jste ty špatný. Celou dobu jste to popírali, mysleli si, že to tak vůbec není a pak jednoho krásného dne jste prozřeli a zjistili jste, že vy jste ty špatný a ne ty druhý lidi. Ahoj, já jsem Adéla a v dnešním videu se podíváme na to, jak zjistit, pokud jste ty špatný, co s tím následně udělat a jak se tomu případně vyvarovat. Tyhle situace nejsou vůbec jednoduchý a sami můžete být zatvrzelí mnoho let, či desetiletí, nebo jenom dnů, měsíců, týdnů. Ale vztahy jsou různý. Někdy jste špatný vy, někdy je špatná ta druhá strana a někdy jste na tom 50-50. My tady dneska budeme mluvit hlavně o těch situacích, kdy zapíráte to, že jste ty špatný, že jste udělali chybu, že za to mohl ten druhý člověk, ale vlastně neuvědomujete si, že to tak úplně není, protože mně se to taky mnohokrát stalo, ale došlo mi to až po fakt dlouhý době. Nebylo to úplně jednoduché uvědomění, musím uznat, ale pro můj životní posun, abych se já měla v životě líp a posunula se dál a už se to neopakovalo, to bylo nutný. Tenhle ten proces je k tomu, abyste šli dál nutný. I bez toho to nepůjde. Jinak se vám budou opakovat ty stejné situace a budete se cyklit pořád dokola. Takže, jak teda zjistit, že jste ty špatný? První, pořád se vám opakujou ty stejné situace. Pořád dokola. Jo, pokud jste v nějakém cyklu, kdy prostě vaši kamarádi vás neustále využívají, nebo jsou na vás toxický, tak to většinou, jo jasně, může to být i jejich chyba, ale většinou se za to můžete vy sami, díky věcem, který nemáte zvědomělý. A za druhý, pokud máte takový divnej, neutuchající pocit, že ve vašem přátelství a v nějaké situaci je něco divného a vy nevíte, co to je, tak dost často je to, že to není chyba toho druhého člověka, ale je to, že to je prostě vaše chyba a vy si to nedokážete v ten moment úplně uvědomit a tím pádem to nedokážete změnit, takže ten divnej pocit tam je pořád. Já jsem na to přišla právě několikrát tím divným pocitem. Co následuje? Následuje prozření. Prozření, že to tak bylo. Jo? Pokud se podíváte důvěrně na ty vaše vzorce, které se opakujou a které se vám v životě dějou, tak dost pravděpodobně na tohle přijdete, že to tak prostě je. Je ale pravda, že občas můžete být zatvrzelí a nemusí to prozření jakoby samo od sebe úplně fungovat, ale na tyhle typy prozření úplně perfektně funguje terapie. Já od té doby, dám příklad. Dám svůj vlastní příklad. Měla jsem nejlepší kamarádku a nerozešli jsme se úplně v nejlepším, protože jsem jí pořád vyčítala, jak se ke mně chová. Pak jsem ale po půl roce, co jsme se nebavili, zjistila, že já jsem se k ní taky nechovala úplně hezky. Ale došlo mi to až po půl roce, kdy jsem chodila aktivně na terapie, jinak předtím jsem byla prostě v sebezapření a není to moje chyba. Jo, věděla jsem, že jsem něco udělala špatně, ale nevěděla jsem ten rozsah toho, jak moc to bylo špatně a kolik toho vlastně bylo. A to mi došlo až po půl roce. Teď už s tím nic neudělám, ale aspoň už si uvědomuji, kde byla ta chyba a můžu se s tím hnout dál a něco s tím případně udělat. Jo, tak je dobrý získat nějaký pohled od druhého člověka, který se nezávisle dívá na tu situaci. Jo. Důležitý je to nezávisle, ne aby to byl váš nejlepší kamarád, který vám prostě nadržuje, ale musí to být fakt člověk nezávislej ideálně. Je taky pravda, že někdy jsou všechny ty strany jako špatný, ale z jiných důvodů, ale k tomu se dostaneme dál. Potom prozření může následovat hodně rychle šok, že vlastně jak se to stalo, co to bylo, jak je to možné, že jsem to udělala já, takový skvělý, úžasný člověk, je to možný. Každému se tohle někdy stane. Každý jsme občas někdy ten špatnej a tak to prostě je. A pokud máte svědomí, tak ten šok nastane a nějaký morální hodnoty. Nemusí se to úplně stát, ale může se to stát, jo? Je to většinou hodně rychlá fáze potom prozření. Dál přiznání. Pokud se to přiznáte, že to tak doopravdy bylo, tak může začít fáze zpracování a právě změny, protože pokud si to nepřiznáte a budete to zapírat, tak samozřejmě, že to změnit nemůžete.
Dál následuje smíření se s tím, ať už s tím, že se to nějak sami emočně zprocesujete, že se třeba vrátíte do situací, kdy se tohle dělo, anebo díky terapii, taky je dělám, tady je odkaz. Důležitý taky je si uvědomit, že nakonec, že každý jsme ten špatný v něčím příběhu. Nikdo nikdy nebude dobrý pro všechny lidi. Nikdy. Nebudete prostě nikdy dobrý pro úplně všechny lidi na světě. Vždycky pro nějakého člověka na světě budete ty špatný. A stejně tak to mají úplně všichni lidi. Je to normální, je to v pořádku, prostě to tak je a nedá se s tím asi nic moc dělat. Protože pokud byste se snažili zalíbit se úplně všem lidem, tak budete akorát people pleaser a nikdo vás nebude mít doopravdy rád, protože nebudete takový, jaký doopravdy jste. Jo, příklad z mojí situace, s tou nejlepší kamarádkou jsem to už říkala a jsem ex-přítelem, kterýmu jsem hodně křivdila, ale pak jsem přišla na to, že zás tak hroznej nebyl. Jak teda poznat, že vy ty špatný nejste? Je to jednorázová situace, nebo se to opakuje u jednoho člověka jedna jednotlivá věc. Jo? Když se vám opakuje to stejný u vícero lidí, je to chyba z vás. Pokud je to jenom u jednoho člověka, tak je to chyba v tom člověku a v jeho vztahu k vám. Nebo z vašeho vztahu k němu. Ale tam je důležité si to vyříkat. Tam je důležité to aktivně řešit a pokud se to prostě nějak dá změnit. Jo? Pokud to tady jsou pomluvy a to je taky těžký, jakoby, asi se to dá, ale když ten člověk k vám má nějaký vnitřní odpor, tak samozřejmě se to strašně těžce mění. Jo. Důležitý tam jsou ty pokusy o tu nápravu. Pokud jste se pokoušeli už 550krát a nemělo to efekt, tak to je zbytečný. Pokud jste se nepokoušeli ani jednou, tak je dobrý tomu dát nějakým způsobem šanci, pokud vám na tom člověku doopravdy záleží. Je taky možný, že někdy budete v obou případech, takhle já jsem byla i se svojí nejlepší kamarádkou, kdy ona ve věcech některých byla ona ta špatná a v některých věcech jsem zase byla špatná ta já a tam je potřeba jakoby se rozhodnout, zda ten člověk za to stojí. Jo, zda se s ním znáte už dlouho, jaký s ním máte vztah, za to stojí v tom pokračovat, jo, zda ten vztah vám prostě něco přináší. Tady je důležitá jakoby připomínka, kterou já si teda myslím, že je důležitá, jak jakoby skrotit svoji emoční reakci v nějaký takovýhle situaci, když se vám zrovna děje, když prostě máte nějaký konflikt. Je dobrý jít na chvíli pryč a prodejchat to. Není dobrý řešit konflikty v té náladě, kdy máte chuť se hádat, protože to nikdy nedopadne dobře, jo. Takže odejděte, vydejchejte se, cokoliv udělejte, co vás uklidní a pak až se vraťte k tomu konfliktu, kdy to aspoň budete řešit normálně a v klidu a nevznikne z toho nějaký takovýhle přesně bordel. Jo. Samozřejmě je lepší se těm situacím hned vyhnout a řešit je prostě s těma lidma a řešit své vnitřní problémy, které máte, protože to, že něco vás trigruje, není problém druhého člověka, ale je to váš problém. A to je dost často pro některé lidi těžký strávit, ale vaše triggery jsou váš problém. Triggery ostatních lidí jsou jejich problém. Jo, protože pokud budete vinit druhý lidi z toho, že vás něčím jakoby v uvozovkách provokujou nebo trigrujou, tak je to váš problém a oni to dost často ani na schvál nedělají, ale pak se kolem vás budou muset hlídat a ten vztah prostě nebude opravdový, nebude špatný. Takže vy potřebujete vyřešit váš problém a ne svádět ho na ostatní lidi. Doufám, že se vám tohle video líbilo a že vám pomohlo. Pokud chcete pomoct s terapií, tady je moje stránka. Pokud ne, určitě tady někde na kanále mám návod, jak si dělat terapii sám na sobě, nebo minimálně bude v budoucnu. A mějte se hezky a užijte si krásný jarní dny. Pa. Budu taky ráda, když tohle video okomentujete a hodíte tam like. A pokud dáte odběr, tak uvidíte víc takovýchhle videí.